Puść mu się. Ojej, jak to się jego ryba było. Ej, to jest. No tak, że kiedy tego to bagu i bagu. Ja nicki říkal, víte, když hraje česká flagore, pořád stejný věci, víte? Tak je to stejný. Jo, to tak, česká flagore hraje pořád. Tak jdou do práce, hrajou, já už jsem unavený. Ty tam musím dáme, vláček, to je podobný. Si, že? Tak já si dovolím aspoň vstup, a pak vstoupí tady Jirka Ružička. Ale našel jsem to v Žadci, v LŠU, ve skříni. On to pak rozjede, jo. Ty to rozjede. Kousíček aspoň.